Já hned takhle na začátku ukážu, jak to VPNko zprovoznit. Já jsem to zkoušel a funguje to. Jelikož jsem zaplý stream, tak to neukážu úplně do detailů, ale funguje to a hodně lidí se mi na to ptalo. Včetně vlastně toho Diva, nebo jak se jmenovala, tak dále. A je to actually simple jako kód pro YouTube. Kdybyste chtěli hrát solo leveling už teď, jelikož je to v betě, ale je to otevřené jenom Kanada a Tajvan tuším, tak se to dá a je to přes VPNku. Normálně si na, když půjdete na stránky solo leveling, tak vám to tady dá pre-order, bla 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 bla. Hovna, nebudete tady mít download, nic takového. Ale dá se to obejít úplně jednoduše. A to tím stylem, že si stáhnete jakýkoliv VPN, pokud nějaký používáte nebo nepoužíváte. Já jsem si stáhl tady OpenVPN. Jediná nevýhoda toho je, že si musíte najít přímo jako servery a tak dále na tu VPNku. Já si ji tady zapnu. Vypadá to takhle. Já tady odstraním ty profily, které už nepoužívám. Ono se to mění po chvíli, jo, ty VPNky, tady ty profily, já ukážu, jak se to naloaduje, kde si najít tu VPNku, která by měla fungovat a tak dále. Pak už to jenom takhle switchnete, já to nebudu dělat, protože mám zaplý stream. A v tu chvíli, když by to switchnete a refreshli byste stránku, tak tady už nebudete mít pre-order, pre-registration, ale budete tady mít už download. Jak to stáhnete, tak se vám otevře tady tenhle NetBrawler Launcher. Otevře se vám přesně tato stránka, jak mám teďka já, akorát tady nebude play, ale bude tady download. Normálně to vypadá takhle, jo, že tady budete mít pre-order registration. Takhle to tady bude vypadat. Taková blbost. A nebude vás to nechat dál, jo, jenomže pre-order blablabla. Ale když to uděláte s tou VPNkou, tak vám to hodí rovnou download, pak už nemusíte tu VPNku mít zaplou nikdy. Ono už to potom jde samo, i patchery jsou, třeba teďka byl patch a úplně v pohodě se mi to stáhlo. Jediné co, když to zapnu, tak to musím rozkliknout tady a ne na té stránce, která se tam objeví a je tady normálně play, je tady normálně download a tak dále. Kde získáte ty VPN profily? Je to úplně jednoduché, všechno bude v popisku, takže simple as that. Tady na tohle vpngate.net normálně zajedete dolů. A tady už máte VPNky. Čumíte na OpenVPN, jestli to má fajfku a hledáte, já jsem to dělal přes Taiwan. Úplně nejjednodušší je CTRLF. Hi. Thailand. A třeba tuhle. Vidím, že to má 28 lidí už zaplých teďka v tuhle chvíli. Je tam v klidu ping a i rychlost. Normálně si stáhnete ten soubor, hnedka ten první. Se vám to stáhne. Ve VPNce, já to teda odstraním, tady tenhle profil. Budete mít vlastně takovouhle stránku v té VPNce, dáte si upload file, normálně to vezmete, hodíte to do té VPNky. Connect. Teď mi možná spadne stream. Ne, nespadne, ono mi to vyhodí, protože mám stabilní to. Jo, a tohle dělá, tohle se zapne, bude tam taková zelená barvička a v tu chvíli, když vy, jak říkám, refreshnete stránku, tak tam budete mít download a už normálně to stáhnete tu hru. Musíte to nechat zaplít tu VPNku, dokud se nestáhne celá v tom launcheru. Potom už je to jedno, potom už inside v game, tam se z toho peče, tak tam už, už to není třeba. Jde o to, aby to v tom launcheru bylo stáhlý. Tady vypnu. Kdyby náhodou vám to dávalo nějakou říct hlášku, že to nefunguje, ta IP, tak zase, jo. Vezmu si Thailand. Vezmu si další OpenVPN tady, zkusím, jo, zkusím, jestli funguje. A kdyby náhodou ne, tak další. Ono některé ty nefungují, protože jsou outdated. Ono se totiž mění, tak některé prostě nefungují a musíte to znovu udělat. Teď sol, takhle můžete hrát solo leveling i teď a i v Česku nebo v Evropě obecně. Teď sol,
Takhle jednoduchý to je. OK, a my už se jdeme vrhnout do hry. Extrémně jednoduché, ne, Hanis? Kdyby si chtěl hrát solo levely, tak už víš jak. Bude to i na YouTube, kdyby náhodou. To přidají jednodušší než tu betu, co jsem dostal. Protože já v tom launcheru musím pokaždé, když ho zapnu, tak ho tam mám jako ten, mám to tam, ale nejde mi to zapnout, no mi to vyhodí chybu ten launcher. Takže já musím udělat to, že pokaždé tam musím dát ten kód, co jsem dostal do mailu, a pokaždé tam musím dát. Že pojď vymrdanost. Nevím proč. Jestli je to skrz to, že jsem jako živ v Evropě, no nevím, těžko říct.